Takže čau, jsem Danny, vítám vás u nového videa, máme tady Perika, Tools. A Anyho, Any. My jsme se konce takhle spontánně s klukama rozhodli, že pojedeme na Horiznou, protože mě se tam tak líbilo, že jo? A my tam jedeme z jednoho prostý, vlastně ze dvou důvodů, že jo? Užít si hotel a hlavně pro vás natočit nový video. Máme tady ten náš equip, vole, sebou. Equipment, pojďte na to. Je to prostě naložený, máme 20 000 tašek, protože máme spoustu rekvizit, nám se to prostě nevešlo do jednoho báglu. A my teď spojíme k autobusu a uvidíme se asi u hotelu, že jo? Je to tak, takže zatím. Jsme dorazili na místo a jsme v peci pod Sněžkou, tady ještě autobus a už vykládáme věci. Už jsme to našli, bylo to fakt kousek od té autobusové zastávky, je to přímo tady za náma, hotel Petser. Nejluxusnější, kluci, hotel v peci pod Sněžkou. Jo. Tak jo, my pojďme dovnitř a určitě vám udělám nějakou room tour, abyste viděli, jak to tam vypadá, takže zatím. Dorazil ten hotel a tak jste mohli vidět nějaký záběr, že jo? Mm-hmm. Fakt se mi to mega líbí, jsem překvapený, protože normálně, když třeba přijde na hotely, tam většinou nemáte kuchyň, že jo? A hlavně, jak chodíme konc do fitka s Andym a Patrickem, tak potřebujeme jíst, že jo? A to normálně nejde, takže tady jsem mega spokojený. Any, co tady oceňuješ hlavně? Teflonový tady ty hrnce. Pánve a hrnce. Znalec, vole, znalec. Já když jsem byl nedávno na horách, tak jsem byl na chatě a kámo, já jsem si normálně musel věci z lednice dát za okno. Tady máte lednici, jenom to se hodí, super. Jsme na YouTube. Či je to jako fakt doporučený? Jo, doporučený. Naše video je doporučený, 15 typů učitelů. Wow, protože jste to tak tolik lajkovali a dívali jste se na to, že děkuji moc. Takže normálně člověk zapne YouTube a už tam je naše video, mega. Tak on tady máme ještě pokoj, kde bude spát Andy s Patrikem. Tady na tom master bedroomu. Mančovská postel, obrovská jako vadu. To vám je celou kluci. OK, a tak tam s Patrikem se přesuneme do lyžárny, kde si podložíme, že jo, lyže. Asi i boty, uvidíme. No, každý pokoj tam má vlastně svoji jakože koj, tam si to můžeme naházet. Přesně, nemusí to někde skladovat prostě za posteli nebo na posteli, dejme tomu. A jdeme takhle z dolů. Už jsme našli i lyžárnu, která je přímo tady a má to tam fakt vyhraněný místo na lyže, že? Paráda, to je vlastní sklep, kámo, to se mi nestává. Jdeme a tahle chodba je ultra dlouhá, že půjdeme jakonc kilometr rovně kucí, pak narazíme na ropu. Tak jo, máme večer, už jsme na konci dne a už jsme fakt dost vyčerpaný, protože jsme vymýšleli právě scénář na to zítřejší video. Máme to tady připravený a přepsal jsem si to celý domů dlu. My už jsme fakt zničení, že bychom si možná zasloužili wellness. Osi jo, osi jo. No, Patrik asi ne. Nenny, ty dneska budeš hulit. My už jsme se právě tam byli i podívat a dostali jsme informace od recepční, že se tam chodí jenom na ostro. Je tam taková cenu. Projdeš vlastně těma dveřma, jak tam jsou speciální nůžky, které ti rovnou odstřihnou plavky. Takže Patrik ani nemá plavky. V nejhorším prostě to zacenzurujem, že jo? Až na zem a uvidíme se tam. Takže tady máme druhý den, před chvilkou jsem mohl vidět záběry, kde jsme relaxovali hezky ve wellnessu, to už jsme měli fakt zapotřebí, protože to bylo fakt náročný včera. A dneska už pro nás jdeme natáčet to hlavní video, tady na sjezdovce, za mnou jsou kluci! A bereme se sebou i rekvizity, takže Patrik má obrovský pytel s rekvizitama, snad se nerošvihám. A kamarádi, já jsem na lyžích nestál 10 let minimálně, trochu se tady toho bojím. Každopádně my už sedíme za chvilku a až to se jí dotočíme, až tak v průběhu natáčení, takže zatím. Tak jo, tady na sjezdovce jsem tady potkal dvě holky, můžete pozdravit. Ahoj. Tady sledujete videa, jsem slyšel. Jo, potěší, nejlepší, super. Nejlepší. Ale to tam bude tohle. Odebírejte určitě. Jo, nejlepší, fakt, děkuju moc. Super. Děkuju. No nic, my jdeme tu sjezdovku a pořádně si rozbít hubu. Jo.
Už jsme si skočili na jídlo s klukama tady. A kluci, kolik toho máme natočenýho? Už jsme nějaký půlce. No. Takže už abychom konečně začali. No nic, my se nebudeme zdržovat, dojíme tohle a půjdeme natočit ten zbytek, pak zase uvidíme.